Násobení číslem 9, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Na číselné ose vyznačte násobky 9 a vyznačené body popište. Jdeme na to. Začínáme 0 a poposkukujeme po 9. 9 plus 9. 18. Další násobek. 27, 25, 26, 27. Tady 27.

a když desetkrát poposkočíme po devíti, 90. výborně, řadu máme, takže teďka si to procvičíme na nějaké hře. Takže ještě jednou, řada násobků po, po sobě. Nulu tady jako tradičně nemáme, takže jedeme od devítky, devět, rozsvítíme hvězdičku, dál osmnáct, hledejte a ukazujte mi, co teď hledám, dvacet sedm, dál hledám, a poraďte mi. Jo, 36, už vás slyším, 45, 54, ukazujte mi, prosím, 63, 72, 81, 90. To by mělo být všechno. Všechno je to zelené, správně. Takže ještě se podíváme tady na druhou hru co je násobkem do levého batohu, co není násobkem čísla 9 do pravého batohu. Takže 72. Ano, hele, jak si to vzal. 27, ano, 54. Také. Co 56? To ne. 87, také ne. 82, také ne. 36. Ano. 32. Je, to nechce. To, ne, patří. 63. Ano. 70. Ano. Ne. Ježíš. 90. Už jsem se... 81. Tak to ano. 45. 58. 18. 9. Ano. 24. Ne. 46. Také ne. 17. Také ne. 17 také ne, 90 ano, a 67 ne, výborně. Tak, teďka se podíváme, na co to všechno použijeme. Použijeme to 8x9. Takže kdo nevíte, že to je. Ano, už mě to napovídáte, 72

63, a to si myslím, že na zahájovací procvičení úplně stačí. Vy to ještě budete procvičovat dál a budete ještě lepší v násobilce 9.